bylo fakt jakoby cítit, že si to prostě dneska vzali za svý a že to chcou ten zápas zlomit za každou cenu, no, i když jsme tam zaváhali při té penaltě, ale prostě kluci dneska zatím šli a patří jim poklona. Musím říct teda ku podivu, že jsem byl až prazvláštně klidnej. Cítil jsem prostě takovou pozitivní atmosféru. I fanoušci prostě ještě zvedli hlasy a viděl jsem na klukách, že jim to prostě není jedno a že prostě do toho jdou, takže samozřejmě pak je to gol ze standardní situace, který nechci říkat, že to je úplně o štěstí, je to samozřejmě o tom, aby ti hráči tam naběhli správně, dobře jsme to kopli, ale dokonce jsme zatím šli a díky tomu jsme to zvládli. Je to prostě o tom odpracovat, nedostávat branky, my jsme tam jednou utekli, měli jsme tam takový předpřipravený situace, který jsme nedohráli a prostě ty zápasy takhle prostě budou vypadat, jako nad s tím se musíme smířit, že dokud nebudeme v totálním klidu a nebudeme schopni hrát úplně top fotbal, tak ty zápasy budou vyrovnaný a pak je to o tom, kdo to líp odpracuje. Ale dneska musím říct, že rozhodla i naše kvalita, protože vlastně i ta první branka byla dobře sehraná. Uznávám, že soupeř tam měl tu střelu, ale my jsme tam měli taky příležitosti, takže myslím si, že i ta kvalita byla dneska na naší straně. Celý týden a i dnešní příprava před zápasem je zaměřená na to, že my všichni hrajeme za zbrojovku a za naše výsledky, ne za mě. Takže prostě hráči si to vzali za svý, kdybyste viděli dnešní přípravu na zápas, tak byste se asi divili, ale prostě maximální zodpovědnost přenesená na hráče a oni to pochopili, že oni jsou ti, kteří na tom trávníku rozhodují, jestli budeme nebo nebudeme úspěšní. Každý zápas ti hráči se mají možnost před tím zápasem rozhodnout, jestli do něho vloží maximální úsilí nebo kolik úsilí do něho vloží, aby jsme splnili náš společný týmový cíl, a to je vyhrát, a od toho se to všechno odvíjí. Pak, když to budou všichni respektovat a budou si prostě plnit svoje povinnosti, tak jsme schopni ty zápasy zvládat. Dal jsem to do rohu a on rozhodčí pískl to a prostě zeptal jsem je, nebo já jsem řekl, že to byl roh. A přiznal jsem se a v druhém poločase vlastně i ještě Floďa to tam vytáhnuli, jak by to byl asi gol, tak jako byly to oba dva rohy, byli to, přiznali jsme se a jako kluci možná byli naštvaní, ale v tu chvíli mi to přišlo správné a vyplatilo se nám to, protože jsme to štěstí se k nám přiklonilo na konci. Každý se dívá na sebe, ve svůj prospěch, ale já věřím, že všechno, co člověk dělá ve fotbale, ať v dobrém nebo ve zlém, tak se mu vrátí vždycky. Vždycky se to vrátí, ten fotbal to vrátí. Ať když člověk maká poctivě celý týden na toto, tak ten fotbal mu to vrátí. Musíme makat tak, jak jsme makali ten celý týden, i tento zápas jako jeden mančaft, jako jedno tělo, jeden duch, prostě a jeden za druhého. Když někdo něco zkazí, je tam dalších 10 borců, co to může a musí napravit a prostě makat jako tým, protože tohle mi chybělo předtím v těch zápasech, tohle tam nebylo. Bojovat, běhat a nechat na tom hřišti, my jsme měli každý týden. To, že to není, to je špatně, ale prostě to je základ, od kterého, to je prostě základ fotbalu. Když to tam dáme, tak my tu fotbalovost a ten máme, takže věřím, že prostě toto bude nasledovat každý zápas. Takže ten gol, když vám ho popíšete teda, jak se tam zjevil? No nějak tam na přední tyči to někdo prodloužil, myslím, že hráč od nich a mně to přišlo úplně přímo do kroku, takže to bylo i štěstí a to už jsem dál musel. No tak to ukazuje, že ten tým je tady jako charakterově zdravý a bojoval asi i za trenéra, to asi všichni víme a to šel si za tím. Ale zároveň si myslím, že když oni kopali penaltu, že my jsme měli určitě kopat taky penaltu a ještě před nima na 2-0. A myslím, že i z toho důvodu jsem rád, že myslím, že zaslouženě se to k nám přiklonilo. Jsou tady vynikající kluci a i jako hodně dobrý fotbalisti a potřebujeme prostě vyhrát těch zápasů víc za sebou, aby jsme ze sebe setřásli nějakou deku a vyšvili se v tabulce nahoru a mohli hrát s větší pohodou a ne furt pod nějakým tlakem strašně. Samozřejmě ten tlak je normální, že nějaký je, tak jsme to profesionální fotbal, ale ne takový, že prostě cítíte, že pokud nevyhrajete další zápas, že je problém. My jsme se přiznali ke dvou rohům dokonce. Ano, potom ještě brankář. No. Co tomu říkáte? Je to... No, jako já... Cítíte si to, nebo jste si spíš říkal kluci, co vlhnete? No, je to hezký, jenom doufám, že by to udělali soupeř, jo? Asi takhle, ale když to nebyl gól, tak myslím si, že možná i proto se to k nám pak přiklonilo, když jsme byli takhle féroví.